Ahoj, já jsem Ondřej Drábek z Benzone.cz. YouTube pro mě jako pro muzikanta je relativně hodně důležitý server. Už proto, že tam jsou hudební videa z celého světa, proto jsem třeba rád, že bude YouTube teďka v češtině. Protože když si chce člověk opravdu hodně vymazlit svůj YouTube kanál a trošku si s tím pohrát, tak tam je takových funkcí, že občas v té angličtině se v tom člověk ztratí. A myslím si, že v češtině to bude mnohem jednodušší a že to pomůže tomu, že i víc lidí bude tyhle kanály a všechny ty funkcionality YouTube využívat. My ostatně jako Benzone máme teďka svůj vlastní kanál. Jsme za to rádi, protože spousta kapel se nedostane k lidem právě jinak než přes internet. My chceme těm nejlepším kapelám, u kterých si fakt myslíme, že jsou dobrý a kterým na Benzone.cz máme, dát tu šanci, aby se mezi lidi dostali ještě snadněji. A YouTube je na tohle naprosto skvělý. Přijďte se podívat na Benzone, najděte si tam nějakou skvělou kapelu a až budete příště zase pořádat nějakou party jako tady, kterou si mimochodem užijte, tak doufám, že si pozvete nějakou pořádnou mladou kapelu, která to tady rozseká.